Tak vítejte do dalšího dílu tady s Denim. Aloha. Aloha, aloha, aloha. Přesně tak. Pojď ke mně, ty čupko. Už zase. Protože mě zveš do Betlu, teda do toho, do Plutonu. No, tak já jsem ready. Asi by měl spát. Jak to? Nevím, zívám. To není dobré znamení. Nemám zlobivýho syna. Postračím ho. Aha. Že se čerty? Jo, jak pantery. Jack Tiger. Jagd Tiger. To má 12.8, víš o tom? Počkej na mě. No, já nemůžu čekat, já se potřebuji dostat co nejdál. Nebo počkám tady za kopcem. A tady to už vybuchuje, super. Vůbec z toho nemám dobrý pocit. Ty vás se těším, ty až to nahrou na YouTube. To budou naše Co památky. Kde, co, jak, proč, kdy? Tak jako video. Aha, já jsem blbej. Denim trošku hulí, taky. A nechce nám to totiž přiznat. To ani nepřiznám. Protože nemám co přiznávat. Jak dělá. Manželou poškozenil, to je v prdeli. Krucinál. Co kde je? No, tak to byla otázka času. Protože s tímhle tančíkem tady opravdu nic neudělám. A nebo bych udělal, ale musel bych se líp najet. Jsme nějaký Darth Vader v týmu. Jo no. Hunter Gčko, ten se asi nezastaví. SUčko. Jde? Už není.
Prčit, on se zase hejbe. Na kilometr opravdu nepředmířím. Ne, Ty hoříš. z levé strany mám. Do piče. Koho tam máš? Kurva, mám vyřazeno. Aha, mám vyřazenou posádku, že? Úplně na kurvu. Tempest, sakra. Přežíváš? No trošku jo, ale já to tady dělám atenta na Isunu a bude jinde. Ještě musím nabít, že, vole. Nemůžeme to nabít, že? Kanonýr. Ježiši! Hele, Moje 122 mu nerozervala trup, nebo co? No, nabíj hezky. Tak to mě poser. potřebuji co nejvíc helpnout. Koho tam máš? Já se nemůžu dostat dopředu. Někoho. Kurva! Jí z dvojka, ani nevím odkaď. To nás nějak hodilo hodně vysoko. Ježiš, debilní řidič, on se rozhodne stávkovat? Tak mu dej... Nevím, něco mu dej, jo. Oživ se, ty blbé. Jo, ty se odešetřoval dvakrát. Máš štěstí, že jenom jednou. By dostal pěstí normálně, aby se oživil. Jo. Za 4 minuty. No, budeš simulovaný, 4 minuty vydržíš, prosím tě. Ty vole. Já na tady tom tanku ještě nemám vyčkoumaný opravy. Tak já jsem právě umřel. Ti pomůžu, ty neumíreš, neumřeš. Nemáš já? Hele, já jsem přežil. Já ho táhnu. Ale blbý je, že já se nemám jak opravit. To bylo odešlo motor nebo co? Ano. Tak dej to lano. Že hráš o lano. Kurva to nejde, já ti vezmu vole návodítko. To se na 100% jistý, že... Ach Se jo. urvalo? Já vážím o 30 tun víc než ty. To nevadí.
Počkej, to se tady vezmu hezky půl na půl. A vyzkoušíme SU-152. Kurva. Kde? Přede mnou. Sherman. Sakra. You shall not schodit bomby na ně. Spojenecké síly obsadili zónu. Tak hoši, tak tohle bude naše poslední hra, protože já už musím valit. Výmluvy. Aha, Proč jsi do mě střelil? odrazila se. No to nemám díru jak hovado. Nemáš. Já se tam pohodově lítám v letadílku. Nestřílej do mě. Nestřelím. Ani vedle mě. Ježíš, sorry. Hlavně se natáčí tím dělem tím k mně. Ne, Tak, ty do vole. piče, běž pryč, ale já neprojedu, kurva, já jsi šprať celou leku doby. Ty vole, teď to úplně zbožňuju, já tam mířím. Na kilometr na tank, no jeď si tam ty vole, ty mi to rozhodíš. To je prdela, Já že? si rozstřelím tvůj výfuk. Udržujme tlak, vítězství je Jak jsem zhodil ten strom, ty vole. Mě fakt dokáže nasrat. Proto si dej půlku sirupu a nebudeš kašlat. Sorry. Přijímáš omluvu? Ano, ano. Ty, mně se nelíbí, vole, ten tvůj kanon. Se to vůbec nelíbí, tady ta situace, jak jsi ty za mnou. Ty pičo, co to bylo? To jsem byl já. Ranák dělat, ty vole. Tomu se říká 152 mm. Ranák dělá, jo? To je jasný. Takže lidi, loučím se s váma. Já se taky loučím. A třeba zítra, pozítří vyjde tohle video. Uvidíme. Uvidíš. A přeji hezký den. Hodně nefůkajte, užijte si to grilování venku. Si tam sněží, je tam mlha jak pičo, ale užijte si to grilování. Zatím se mějte, čusák, nusák.